Nevím jak vy, ale já si často setkávám s tím, že si někdo plete Tvrz s Hradem nebo Hrad s Tvrzí. A jelikož jednoduše nefunguje rozdělení Tvrz je dřevěná a Hrad je kamenný, jsem tu já, abych to objasnil. Toto video vzniklo na popud jednoho z vás. Pokud chcete na mém kanále vidět video o nějakém tématu, které by vás zajímalo, můžete své návrhy psát do komentářů nebo na můj Instagram. Začneme Tvrzí. Co si představíte pod pojmem tvrz? Někdo malý dvorec, obehnaný palisádou s obytnou věží, chráněný příkopem a valem. Někdo pouze dvorec obehnaný nízkou kamennou zdí. Někdo třeba i velkou kamennou stavbu, která spíše připomíná hrad. A nesmíme ani zapomenout na tvrze těžkého opevnění z první poloviny 20. století. My se zde budeme bavit o tvrzích středověkých, které se objevují od 13. století a staví se až do začátku 17. století. Jaká je definice tvrze? Tvrz je malé feudální sídlo nízké šlechty, často vázané na tok nějaké řeky a navázou taky na okolní vesnici, kterým panuje a z kterých plynou finance na stavbu takové tvrze. Nebylo nezvyklé, že co vesnice, to tvrz. Z toho také existují přídomky například z Prčice, z Nechanic, z Libčan a td. Teď něco o tom, jak tvrz vypadala. Tvrze byly většinou ze dřeva a dle financí majitele se pak přestavovaly na kamennou, někdy cihlovou stavbu. Tvrz byla zpravidla menší než hrad, ale to také není úplně pravda. Například tvrz Malešov je větší než hrad Rapštejnek, kousek od Hřmanova městce. Tvrz se většinou nestavěla na kopci ani skále, jelikož vesnice bývaly u toku řeky v nížině. Samozřejmě pokud byla v blízkosti vesnice skála či kopec, tvrz byla postavena tam. Tvrz se stavěla většinou někde na kraji právě vesnice nebo i městyse, třeba na louce u řeky, která se stala součástí fortifikace a obrany dané tvrze. Tvrz měla menší obranný potenciál a sloužila spíše na obranu proti sousedům než velkým vojskům. Tvrze druhé poloviny 13. století až první poloviny 14. století byly většinou kruhového půdorysu, chráněné příkopem a valem. Někdy i více valy a příkopy, například tvrz Nechanice, která má 3 příkopy a 3 valy. Na valech mohla i nemohla být palisáda a akropole byla vždy obehnána aspoň palisádlou, dle financí kamennou hradbou nebo hradbou z cihel. To také ovlivnilo přístupnost materiálu. Zmíněná akropole mohla mít obvodovou zástavbu s obytnou věží nebo palácem. Sem tam mohla být i věž i palác. To se pak zase odvíjelo od financí majitele a velikosti akropole. A také jestli na tvrzi bydlelo nebo byl v její blízkosti dvorec, kde majitel bydlel. Tvrz často mohla být i uprostřed rybníku nebo jiné vodní plochy. Tvrz také mohla sloužit jako ochrana vesničanů proti loupežníkům nebo zbojníkům. Chudý zemanci pak na své tvrzi mohl žít někdy hůř než bohatý sedlák ve vesnici, který měl nižší postavení než on. Tvrz mohla mít podle velikosti i 50 obránců, což byli ale většinou obyvatelé vesnice. Rozdíl mezi hradem a tvrzí je prostý. Tvrz je vázána vždy na vesnici ve fortifikačně nevýhodné krajině, kdežto hrad nepotřeboval vesnici, jelikož nevznikl z jejich financí a často byl na kopci, skále či jinak výhodném místě a sloužil jako obrané, reprezentativní a i obytné sídlo, kdežto na tvrzi se v dobách míru ani bydlet nemuselo. V literatuře se pak můžeme setkat i s názvem hrádek. Hrádek se dá brát jako mezistupeň mezi tvrzí a hradem, takže můžeme říct, že majitel tvrze, který měl dost financí na to, aby přestavil svou tvrz, z ní postavil vlastně hrádek. Většinou mohl přibýt nádvoří, větší obranyschopnost, přestavba ze dřeva na kámen a celkové zvětšení sídla. Není k tomu moc víc co říct, často byl hrádek ale pořád vázán na vesnici a její příjmy. Teď je na řadě hrad. I když hrad asi nemusím nikomu představovat, protože když řeknu slovo hrad, tak se vám rozhodně vybaví aspoň několik těchto majestátních budov, síly a slávy. Stejně si řekneme, co to hrad je. Hradů existuje několik typů. Hrad městský, strážní, vodní, skalní, bezvěžový, bergriftové a donjonové hrady a jich mnohem víc. Všechny si je postupně probereme. Hrad městský, jak už název napovídá, se nachází ve městě, je součástí městského opevnění a sídlí tam pán nebo správce města, jako například by se dal považovat Pražský hrad, Vyšehrad nebo třeba Zaniklý hrad v Hradci Králové nebo Zámek v Pardubicích, což byl dříve taky hrad. Strážní hrad je většinou malý hrad, ale to také není vždy úplně pravda. Často na kopci, skále nebo jinak výhodném místě. Hlavní obranou funkci měla věž, ať už to bere bergrift nebo donjon, obytný palác, příkop chránící bránu a mohl mít jedno, dvě nebo i více nádvoří. To je podle toho, zda byl dále přestavován nebo zanikl. Velikost hradu a materiál se odvíjelo od významnosti toho, co hrad strážil. Strážní hrad většinou chránil obchodní stezku nebo hranice. Jako příklad si můžeme uvést Ralsko nebo Kašperk. Další dělení může být pak dle majitele, například hrad královský, stavovský nebo církevní. Hrad královský je prostě hrad vlastněný a většinou vybudovaný králem, a proto je většinou velmi rozlehlý, kvalitně postavený a má velký obranný potenciál. Například Pražský hrad, Vyšehrad, Karlštejn, Křivoklád, Točník, Žebrák. Hrady církevní, což byly pouze malé hrady, většinou střežící majetek církve s malou posádkou, a dají se zařadit do hradů strážních. Pěkným příkladem je zaniklý hrad Holoubek, hrad Kozlov na protilehlém kopci nebo hrad Fulštejn. Hrad vodní je hrad, který má jako hlavní fortifikační prvek vodní příkop nebo vodní plochu, a ne skálu či kopec. Rozhodně měl menší obranyschopnost než hrad skalní, protože ho šlo jednoduše odstřelovat ze všech stran. Nejznámější je asi hrad Švihov. Hrad skalní byl často částečně vytesaný do skály, často byl z kamene, ale byl často i ze dřeva. Většinou se jednalo i o hrady strážní, často byl hlavní obranný potenciál věž nebo opevněný palác. Hrady většinou nebyly nějak rozlehlé, ale byly velmi kvalitně postaveny a každý metr prostoru byl dobře využitý. Krásným příkladem skalního hradu je hrad Frýdštejn nebo Valečov. Hrady bezvěžové jsou, jak už název napovídá, bez věže. Tento typ hradu je většinou menší a má opevněný palác, nebo je to hrad s obvodovou zástavbou. Jako příklad je už zmíněný Valečov nebo Lunchberg. Hrady donjonové nebo bergriftové jsou hrady s velkou masivní věží. Hrad donjonového typu je hrad, který má jako poslední stupeň obrany velkou, zpravidla čtyřbokou obytnou věž. Nejznámější hrad typu v Čechách je Karlštejn, který má dokonce donjony 2. Další příklad může být příklad Přimdy nebo hrad Trosky. Bergriftové hrady mají často velkou okrouhlou věž nebo se špicí, například na Zvíkově, která se nachází za první branou a chrání svojí masou paláce a budovy jádra. Často proto můžeme vidět hrady, kde je kombinace těchto dvou druhů věží, znova například hrad Zvíkov. Samotné bergriftové hrady mohly být malé, ale i středně velké. Věž nebyla obytná a využívala se jako sýpka a v obležení hradu v ní byla posádka, která ji bránila. Další bergriftové hrady jsou Kokořín, Hasištejn nebo Dolní Štěpánice. Hrady, ať už byly ze dřeva či z kamene, vlastnil je král nebo rytíř, sloužili jako opěrný bod armády a moci jejich majitele. Jako třeba za první světové války byla válka zákopová, ve středověku byla válka obléhací. Hrad představoval obrovskou výhodu vojákům v něm a i malá posádka dokázala vzdorovat velké přesile. Stavba hradu byla sice obrovsky finančně nákladná, ale jeho stavba se vyplatila. Hrady, které známe, se objevují od 13. století, většinou malé, z velké části ze dřeva, a postupně se vyvíjely v ty nádherné stavby, které známe. Hrady se pak stavěly do 16. až 17. století, kde začal pomalu ztrácet svůj význam. Většinou pak byly barokně přestavovány na částečné pevnosti kvůli dělům a bombardám, které se začaly hojně používat. Jak to můžeme vidět například u hradu Helfštín na Moravě.